Napadla mě rychlá otázka a budu rád, když mi dáš jednoznačnou odpověď. Co propagovat? Text, fotku nebo video? Když jsem se letos na našem školení Real Estate Marketing Tour ptal 120 realitních makléřů, kolik z nich má aktuálně spuštěnou Facebook reklamu, tak zvedlo ruce maximálně 10% z nich. Přiznám se, že jsem čekal daleko větší číslo. A kde je ten problém? Proč realitní makléři nevyužívají placenou Facebook reklamu, když v dnešní době se v marketingu nemluví o ničem častěji než o sociálních sítích a placené Facebook reklamě? Kde je ten problém? Nevěří tomu? Nemají na marketing peníze? Nebo to v minulosti zkušili, mají špatné výsledky a proto prostě na tuhletu formu propagace zanevřeli? Pokusím se najít na tyto otázky odpovědi, a proto jsem si dnes k sobě pozval Facebook marketéra a v současné době i realitního makléře Davida Staška. Davide, děkuju, že jsi přijal moje pozvání. Martine, díky za pozvání. Vítám tě tady. Ty jsi certifikovaný Facebook marketér, říkám to správně. Je to tak. Absolvoval jsem certifikaci přímo od Facebooku. Propojili jsme se s Bostonem a nějaký ta certifikace tam proběhla. V republice jen pár lidí, co má tuhle certifikaci. A nějakým způsobem jsem se dostal k realitám, které mě jako vždycky lákaly. A snažím se to dělat právě tak, jak mi je blízké, to znamená přes Facebook, přes online marketing. A celkem to zatím funguje. Já bych ještě zmínil několik tvých klientů. Ty se staráš o Facebook reklamu, nebo se staral? Jasně. Například firmám RegioJet, Velux, iDoklad. A mimo to taky pomáháš s Facebook reklamou několika docela zajímavým a významným jako a úspěšným realitním makléřům, mezi které jsem rád, že patřím i já. Takže pomáháš mi s Facebook reklamou a dělal si vlastně Facebook reklamu i pro projekt Real Estate Marketing Tour 2019. Je to tak, máš pravdu. Ty klienty, co jsem jmenoval, tak mám hlavně na starost díky agentuře, se kterou spolupracuji v Brně. A makléře mám na starosti vlastně díky tomu, že jsme spolu podnikli nějakou přednášku o Facebooku a spousta makléřů se mi pak ozvala, že by chtěli, abych se jim o to postaral nebo abych jim pomohl eventuálně s Facebookem. Takže jak říkáš, aktuálně se starám i o několik makléřů, poměrně zajímavých jmen a to si myslím na dobré cestě, myslím, že jsou zatím spokojení, že zatím máme zajímavé výsledky. Hele, řekni mi, když jsem se ptal na to, proč v dnešní době, teda když se mluví o těch sociálních sítích, o té placené reklamě, proč tak málo realitních makléřů nevyužívá placenou Facebook reklamu, když podle mě je to jako jeden z velice efektivních způsobů, jak se dostat ke klientům, ať už k prodávajícím nebo ke kupujícím, a není to zas tak drahý v porovnání třeba s nějakýma billboardama nebo reklamám jako v rozhlasu, v tisku, popřípadě v televizi. Mm-hmm. Máš pravdu, ty ses vlastně těch lidí tuším ptal, kolika lidem aktuálně běží reklama. Aktuálně, jasně. A nějakých 10% si zmiňoval. Plus minus. Pokud by se zeptal, kolik lidí už jí zkoušelo historicky, tak si myslím, že by se ti přihlásila většina. A to je právě problém, protože jakmile ty si založíš Facebookovou stránku, nebo jakmile si makléř založí a nacpe tam nějakých prvních pár článků, videí, tak Facebook tě automaticky háže notifikaci, podpoř to placenou reklamou. To je takový to modrý tlačítko. Jasně. Propagovat příspěvek? Zasáhneš například propagovat příspěvek, může to být i propagovat stránku. A ty v podstatě a ještě ti ukážu, kolik lidí zasáhneš, jaký to bude mít jako velký přínos. Ty na to klikneš, nastavíš nějaký základní cílení, hodíš tam 500 na týden. Teď ono to jako nic neudělá, možná to chytí pár lajků, uvidí to jako pár lidí, ale nepřinese to v podstatě výsledky, po kterých ty toužíš. Jo, a v tu chvíli ty lidi podle mě už jako si řeknou, tyjo, teď mě to stálo jako 500, vůbec netuším, jako co to přineslo, tady vidím pár lajků, pak to třeba ještě zkusí znovu, ale pak na to zanevřou, protože jim to prostě nic nepřineslo. Nepřineslo to žádný výsledky, protože by propagovali špatný obsah, nebo protože neví, jak správně zacílit na toho potenciálního zákazníka? Kde je rozumím, ten problém? Rozumím. Já vnímám to tak, že makléři, nebo obecně už jako lidi, co se nějak jako snaží fungovat na tom Facebooku, tak se už naučili nějakým způsobem tvořit obsah. Jo? Je to vlastně i díky tobě a Michalovi, že učíte ty makléře tvořit články, videa a prostě nějaký obsah. Ale problém vidím v tom, že ty lidi jako pak dají na ten Facebook a uvidí to pár přátel, rodina to jako nalajkuje, ale už to nemá ten dosah, už se to nedostane k té cílové skupině. Jo, takže vidím, že vytvoří obsah, eventuálně kvalitní,
ale už to nedoručí cílové skupině, pro kterou to jako tvořili. Takže v tom já vidím jako velkou mezeru. A pokud se bavíme pak, že to jako ty lidi zkouší, protože to tuší, že jo, tak zkouší to modré tlačítko propagovat příspěvek, ale to je bohužel extrémně omezený a vůbec to nenabízí ty možnosti, které jako Facebook komplexně nabízí. Takže pak cílí podle lokality věku, pohlaví eventuálně, ale vůbec nevyužívají publik jako například návštěvníci webu, kteří pro ně jsou jako obrovsky relevantní, nebo eventuálně fanoušci stránky, kteří se stali fanoušky, aby konzumovali ten obsah. Jo, takže tam je potřeba pracovat trošku lépe s tou cílovou skupinou. Takže abych chtěl odpověděl, není to obsahem, je to spíš tím, že neví na koho zacílit. Ty jsi zmínil zacílit na návštěvníky webu. Jasně. Víš, ono je hrozně těžký zacílit na návštěvníky webu, pokud ten web nemáš. Jasně. A když už ho máš, jo, tak tam nemáš jako konverzní pixel. Říkám to správně, je to konverzní pixel? Říkáš to správně, jmenuje se to Facebook Pixel. No, Facebook Pixel. Můžeš zmínit výhody tohoto Facebook Pixelu, proč ho mít na webu, jakým způsobem ti pomáhá v nějakým dalším marketingu. Jo, jak ho využíváš? Možná se vrátím k tomu webu, že máš pravdu, že samozřejmě já počítám s tím, že ten makléř má nějaký svůj web. To jsou spojené misky nádob, že jo? 100%. Jako dokážeš si představit efektivní Facebook reklamu, když nemáš web? No, jde asi, to? Samozřejmě to jde, ale ten web je jako prioritní, protože i v té reklamě jako nikdy nezdělím tolik jako informací, co já předám na tom webu. Jo, já mu tam hodím nějakou reklamu, trochu textu, nějaký banner, kterým ho jako oslovím, ale až on ve chvíli, kdy si klikne na ten banner, dostane se například na ten článek, tak až tam je jako kvantum toho textu. Takže ta webová stránka je podle mě jako zásadní základní deska pro to fungovat jako online. A co si myslíš o tom, že zapnu placenou Facebook reklamu a odkazuju ty lidi například na můj inzerát na S-realitách nebo na moje video, který mám na YouTube? Rozumím. Prostě neodkazuje na svou platformu, na svůj web, ale k někomu cizímu. Jo nebo ne? No, při prodeji nemovitosti, bavíme se fakt jako o makléřích. V podstatě tam je problém ten, že tím, že lidi pošlu na cizí web, ke kterému já nemám žádný přístup, tak nejsem absolutně schopný nějakým způsobem to měřit a dívat se na aktivitu těch lidí na tom webu a eventuálně právě na ní cílit. Jo? My jsme tady nakousli ten Facebook Pixel, což je v podstatě jakýsi skript, HTML kód, který se nasadí do hlavičky webu. Není to žádná jako složitá věc. A díky tomu vlastně mě ten pixel sbírá veškerou návštěvnost, co přijde na ten můj web a já jsem pak schopný na ně cílit reklamu. Jo, nebo jsem schopný cílit reklamu na lidi, kteří navštívili jen konkrétní podstránku, konkrétní článek. Nebo naopak vyloučit lidi, kteří byli už na konkrétním článku, protože už si ho pravděpodobně přečetli, tak už je nechci znovu trápit reklamou. A pokud právě lidi posílám na cizí web, tak tam ten skript možná je, ale já k němu nemám přístup. Takže já nejsem schopný je dál využívat lidi, nejsem schopný měřit, jak dlouho tam byli, na co klikali, jestli nějakým způsobem projevili zájem. Takže za mě je vždycky lepší určitě posílat to na nějaký vlastní web. Ať už je to web nemovitosti, nebo ať už mám na webu nějakou sekci s nemovitostmi. Takže co se reklamy týče, tak je lepší mít nějakou vlastní stránku. Určitě. Říkal jsi vyloučit lidi, kteří už třeba četli tento článek, nebo byli na této stránce. Ono to zní hrozně sofistikovaně, jakože, že už jsme hrozně daleko. Na druhou stranu si myslím, a možná mi to potvrdíš, doufám, že jo, jasně, že pokud chceš dělat efektivní reklamu, která funguje a přináší výsledky, tak tohle není žádný sofistikovaný řešení, ale je to jako asi nezbytný základ. Jsou jako to právě, remarketing. Jasně, je to právě takový to hezký jako vyladění té reklamy, že když vytvořím článek například, který jsem tady zmínil, a vyloučím lidi, kteří už si ho přečetli, tak jako ta reklama tím zase získává jako mnohem atraktivnější, je mnohem atraktivnější, protože už nebude otravovat ty, co se to přečetli. Jo? Ale jak říkáš, není to jako nic složitýho, je důležitý mít na webové stránce ten Facebook Pixel, pak ta práce s tím už není vůbec složitá. Jo? Já už si můžu vyselektovat konkrétní URL adresy, nebo například mě napadá, můžu, pokud naberu novou nemovitost, která je nějakým způsobem podobná některé, které už mám, tak já můžu využít lidi, kteří navštívili tu podobnou a cílit na ně právě tu novou nemovitost. Protože o tamtu jako neprojevili zájem tím, že by mě zavolali, ale podívali se na ní, takže pro ně byla nějakým způsobem atraktivní a tak jim nabídnu nějakou, která je podobná. Jo, a takový publikum je pro mě mnohem relevantnější, než když to napálím například přátelé mých fanoušků. Jo, což všem, kdo teďka koukají, tak necilte na přátelé fanoušků. To je nejnerelevantnější publikum, co můžete na Facebooku mít. Přátelé fanoušku? Přátelé fanoušku, protože
Je to jednoduchý. Každý si zamyslí, koho má v přátelích. Jo, já tam mám spolužáky ze základky, ze střední, z vejšky, mám tam rodiče, mám tam prarodiče, mám tam lidi, kterých jsem viděl jednou v životě. A to samý tam jako všichni ty mý fanoušci. Jo, a já na ně cílím reklamu. A teď to pro mě absolutně nejrelevantní. Jo? Navíc, když lidi jako pak zjistí, jaký neskutečný možnosti ten Facebook nabízí, tak se potvrdí, že tohle je fakt jako totální nesmysl. Černá díra. Navštiv stránku realitniinvestoři.cz a staň se součástí komunity, která ti pomůže na cestě za tvým výdělečným investováním. Nebudeš na to sám. www.realitniinvestoři.cz. Souhlasíš s tím, že při efektivní Facebook reklamě bys měl už dopředu vědět, kdo je tvůj ideální zákazník? Komu chceš prodávat? Bylo by to super. Komu chceš prodávat své služby nebo komu chceš prodávat tu konkrétní nemovitost, na kterou třeba cílíš reklamu? To je 100% ideální scénář. Když fakt mám nemovitost, typicky nějaký menší byt, který je pro nějakou mladší rodinu, a přesně se jako vyselektuju ten profil, na koho pak budu cílit, tak ta reklama je zase mnohem efektivnější, než když jako tak nějak tápu. Takže je určitě lepší si vyselektovat potenciální cílovou skupinu. Ale ne vždy to samozřejmě jde. Ale jo, je to určitě lepší, souhlasím. Protože za mě, jako když zmínil pár nějakých jako charakteristik mýho třeba ideálního zákazníka, tak je to člověk, který má jako 35 let a víc. Ve Facebooku bych, kdybych to si dělal sám, tak bych o tom přemýšlel takhle. Dal bych, že často cestuje, že předpokládám, že jako má asi jako peníze na to, aby cestoval. Uh-huh. Má středoškolský nebo vysokoškolský vzdělání, protože s takovými lidmi se mi jako nejlíp jedná a je tam předpoklad toho, že budou vlastnit nějakou nemovitost. A třeba i podniká, nebo je manažer nějaké firmy. Tak, takhle bych se snažil zúžit tu celou Prahu na tenhle ten segment a z toho mi rázem může vypadnout třeba 50 tisíc lidí. A už je to jako zajímavější dělat tuhletu reklamu na tyhle ty lidi, než jako na celou Prahu, na každýho, kdo má v zájmech zaškrtnuto reality. Protože já mám za to, a teď se mi to potvrdí, že ten, kdo má zaškrtnut zájem reality, se o reality třeba jenom zajímá. Stejně tak, když tam máš zaškrtnuto golf, tak neznamená, že jsi profesionální golfista, ale baví tě golf, nebo auta, luxusní auta, zajímá tě auta, ale nemáš ho třeba. Souhlasím s tebou, ty jsi to řekl velice hezky, jak jsi popsal tu svoji cílovku. Protože přesně velice jednoduše. Ale perfektně, protože si v podstatě krásně popsal, co všechno tam jako teoreticky jde. Já můžu cílit samozřejmě lokalita, věk, to je klasika, ale i podle zaměstnání, podle toho, jestli lidi cestují tím, že jako se přihlašují na Facebook z různých lokalit, tak on pozná, že nějakým způsobem cestuju. Vzdělání, zaměstnání a tak dále. Takže tohle všechno se dá poskládat a přesně vytvořit si pak nějakou ideální cílovou skupinu. Co se týče zájmu, máš pravdu, že ta relevance tam je hodně taková jako na hraně. Jo? Každý v podstatě se může podívat, co si Facebook o ně myslí, že má v zájmech. A já osobně tam mám jako 60% věcí, které jsou relevantní, ale pak tam je jako 40% věcí, které jako absolutně nesouhlasí. Jo? Například jako zájem o traktory, když jako zmíním, tak... Ty jsi vlastně na školení ukazoval jednu stránku, kde tohle to zjistíš. Přesně tak. Můžeme ji uveřejnit? Určitě ji můžeme uveřejnit. Můžeme ji dát pod tohleto video, aby se každý podíval, co má v zájmu a vyhodnotil, jestli to k němu sedí? Určitě doporučuji, dáme to pod video. Protože pak jako zjistíte, že jakmile budete cílit podle zájmu, tak se tam můžou objevit lidi, kteří s tím zájmem nemají nic společného. Že o to například jen zavadili, koukali se na nějaký video, protože je to prostě v tu chvíli bavilo, ale jinak jako jim to vůbec jako nic neříká, to téma. A už v tu chvíli Facebook jako vyhodnotil, že asi se o to zajímají, tak jim to dá do zájmu a jakmile někdo nějaký inzert cílí podle tohoto zájmu, tak už se jim ta reklama může zobrazit, přičemž pro ně není vůbec relevantní. Takže doporučuji pak aspoň, když už tak se snažit použít víc těch zájmů, aby se křížily, aby například to moje publikum mělo v zájmech jednak tohle a zároveň tohle, to znamená jednak reality a zároveň interiéry nemovitostí například. A tím já už jako vyselektuju lidi, kteří tam ty reality mají omylem. Protože už se tam dostávají i lidi, kteří mají ještě jeden zájem a už je pravděpodobný, že se o ty nemovitosti nějakým způsobem zajímají. Takže jo. Napadla mě rychlá otázka a budu rád, když mi dáš jednoznačnou odpověď. Hmm. Co propagovat? Text, fotku nebo video? Je jednoznačná odpověď? Nebo? Není, určitě není. Není to tak, že funguje nejlíp video? No záleží, co je účelem. Nejde to říct. Video funguje jako výborně, protože Facebook podporuje videoformát, ale pokud budu mít článek, tak zase mě zajímá spíš proklik na web. Jo? Takže pokud já bych dal video,
tak Facebook bude hledat lidi takový, aby dokoukali to video, nebo aby se dívali na to video. Pokud já budu chtít, aby se proklikli na web, tak tam dám, aby klikali na internet, klikali na ten banner a dostali se na webové stránky. Ale teoreticky bych mohl ten článek podpořit videem, tím, že natočím něco ve smyslu, ahoj, právě jsem napsal článek na téma tak a tak, to už dává samozřejmě smysl. To znamená, videoformát je hodně podporovaný, do budoucna i bude, v podstatě 70% obsahu na Facebooku je dneska video a do budoucna se to číslo bude ještě zvyšovat. Takže určitě dává smysl se věnovat videu, ideálně i ve formátu na výšku, protože většina lidí konzumuje nejen Facebook, ale v podstatě všechno na telefonu. 90% přihlášení na Facebooku probíhá z telefonu. Takže i to bych možná zmínil k tomu videu, aby lidi i mysleli na ten formát na výšku, nejen vlastně na obdelník, což je ideální pro YouTube. Takže ideální nějaký, jako obě varianty. Chápu samozřejmě, že to je náročnější na tvorbu, ale když už bych to chtěl jako hezky vyšparkovat, tak bych přemýšlel nad obouma formátama. Tak já zkusím modifikovat tu otázku. Jsem realitní makléř a chci díky Facebook reklamě získat víc klientů nebo alespoň jednoho klienta, kterýmu budu prodávat jeho nemovitost. To znamená chci nabrat nemovitost. Chci někoho zaujmout a nabrat nemovitost. Tak jako co nejjednodušeji, co nejrychleji, za co nejmíň peněz. Rozumím. Ne, ale jak to udělat? Jako co tě napadne? Jako co tam dát? Jaký příspěvek, jaký text, jako kam to směřovat? Postavit to na videoprohlídce, postavit to na tom, že jsem v realitách 10 let a mám za sebou stovky obchodů a možná i stovky referencí. Jasně. A jsem nejlepší, největší a nevím co ještě? Já bohužel nebudu mít jednoznačnou odpověď pro tebe. Byl bych strašně rád, kdybych znal kampaň, která bude jednoduše tak nabírat. Ale máš zkušenosti, protože staráš se o určitě Facebook reklamu makléřům, tak co jim třeba fungovalo? Snažíme se nějakým způsobem tvojich práci, ať už je to videoprohlídka, ať už je to nějaký brandový video, ať už je to web nemovitosti, šířit mezi lidi, šířit mezi tu jejich lokalitu, kde působí a ukazovat v podstatě tu jejich práci. To znamená, nejčastěji to jsou videoprohlídky, protože makléři dneska poměrně dělají pěkný videoprohlídky, obzvlášť kluci, který já mám na starosti. A to samozřejmě je jednak i prodejní, to znamená, šíříme to mezi potenciální kupce, ale zároveň to šíříme jakoby brandově a lidi se dívají, hele, tohle se mi líbí, takhle to ten makléř točí velice hezky, já chci, aby takhle prodal i tu moji nemovitost. Jo, takže na základě i videoprohlídek se nám docela daří u klientů schánět nemovitosti na náběr. A pak je to samozřejmě i psaní článků na nějaký témata. Důležité je vždycky to dostat mezi ty lidi a zajistit tam prostě nějaký ty interakce, ať na to ty lidi koukají. A tím se v podstatě odliší od těch konkurentů v těch lokalitě, kteří tohle nedělají a nejsou tolik vidět v tom prostoru, v tom onlineu. Nevím, jestli jsem ti odpověděl. Ale je to těžká otázka. Je to těžký. Já vím, že chci bohužel není jako kampaň, která by nabírala. Zatím jsem takovou nenašel. Jo. Jinak řečeno, S-Reality nově spustili službu, že ti dají kontakt na člověka, který prodává nemovitost. Mm. Nevím, jestli jsi zaznamenal, mají tam nějaký CTA formuláře a prostě pošlou ti kontakt na člověka, který vyplnil formulář. Vím. A je to formou aukce, ale v Praze se dá předpokládat, že to bude někde za nějakých 5 500 korun ti pošlou kontakt na člověka, který může mít potenciální zájem prodávat nemovitost. Dokážeš na Facebooku díky Facebook reklamě takovýho člověka sehnat levněji? A já neříkám, že tam to vyjde, jo. To je pouze jako kontakt na někoho, kdo vyplnil formulář. Takže abys tu nemovitost nabral a prodal, tak třeba potřebuješ takový 4 kontakty nebo 3 kontakty. Znamená, jsi na 15 tisících. A já se ptám, jestli třeba pomocí Facebook reklamy dosáhneš jako lepších výsledků. Já věřím, že ano, jo. Ale je to hlavně tím, právě když ten makléř tvoří kvalitní prezentace nemovitostí, tu pak právě, jak jsem říkal, tu pak šíříme tím prostorem, tou sponzorovanou reklamou a pravděpodobně to bude určitě levnější, nebude to jako v 15 000 korun, ten Facebook marketing je jako mnohem levnější a věřím, že ty lidi zaujmu ve větším měřítku, budu brandové a ozve se tam eventuálně 1-2 lidi, kteří budou chtít ten prodej. Jo, určitě nedokážu trefit toho konkrétního člověka, co požádal v S-Realitách nebo vyplnil ten formulář. To jako není možný trefit. Jo, ale spíš je to právě tím, jako dělat tu kvalitní práci, mít pěknou prezentaci nemovitosti a ukazovat ji těm lidem. A jakmile oni budou v nějakém tom procesu přemýšlení,
že zvažují prodej nemovitosti, tak najednou uvidějí tu prezentaci tohohle makléře a řeknou si, to je dobrý, to se mi líbí. Jo? A tak ho kontaktujou. Takže tímhle způsobem si myslím, že to je reálný a že se dostaneš i na nižší peníze. Myslím si, že určitě jo. Kolik zhruba stojí zobrazení reklamy, zobrazení na Clickrate, zobrazení reklamy, když si určíš nějaký okruh uživatelů? Seš na 10 halířích, 30 halířích za zobrazení? Jedno zobrazení, já bych to spíš řekl 1000 zobrazení, většinou jo. Stojí někde kolem 80 korun, eventuálně. To je 8 halířů? To je 8 halířů. Tak má 80 halířů? Teď jsme 8. Ale spíš já radši používám... Jdeme dál. Já spíš radši používám dosah, to znamená, kolik lidí já zasáhnu. Protože zobrazení je, kolikrát se reklama zobrazí. Co je dosah? A ona se eventuálně může zobrazit jednomu člověku. A dosah znamená, kolik lidí jako jednotlivě skutečně já zasáhnu reklamou. Jo? A potom, když jako dám zobrazení versus dosah, tak vím, kolikrát jsem průměrně reklamu zobrazil jednomu člověku. A proto já radši používám dosah, protože já jsem schopný za 100 korun zasáhnout 1000 lidí. Jo, takže když já například způsobím v lokalitě, kde město má 18 000 obyvatel, když odečtu děti, důchodci, tak jsem na nějakých 10-12 tisících lidech a já jsem eventuálně schopný všechny zasáhnout za 1000 korun. Což podle mě jako jinde nejsi schopný za takovýhle peníze. A navíc efektivně, protože já jsem schopný je trefit ve chvíli, kdy oni jsou v práci, jsou na cestě do práce, jsou v posteli, protože na ten Facebook prostě ty lidi koukají často. A to je vlastně další věc, co já se snažím i těm našim makléřům, co jim spravují Facebook, že i právě když se vezme nabídka, nová nabídka, tak ji propagujeme na Facebooku. Protože lidi, i když jako aktivně třeba hledají nemovitosti, tak na ty S-reality se sednou třeba až večer jako k televizi v klídečku. Když to na tom Facebooku, oni jsou během dne pořád a já jim tam prostě předhodím tu nemovitost hnedka a oni hnedka jako zaregistrujou a už volají, ozývají se a mají zájem. Víš, proč se mi Facebook reklama ještě líbí a proč ji vlastně využívám pro propagaci svých nemovitostí už asi od roku 2014? Protože zasáhnu i ty lidi, kteří aktivně nehledají. Zvlášť tady v Praze je mnoho investorů, kteří mají peníze, ale nesedí každý den na S-realitách na dalších realitních serverech. Máš pravdu. Ale mají peníze a chtějí koupit. A na Facebooku jsou potažmo, třeba jsou zaměřeni na lokalitu Záběhlice, protože nevím, tam mají 3 nemovitosti a chtějí koupit zase tam. A najednou formou Facebook reklamy jim ukážeš něco zajímavého ve Strašnicích, což může být jako kousek pro ně. Je to zajímavější a jim to trkne a řeknou, aha, to je zajímavý, proč to třeba neskusit i v jiné lokalitě, jako za nižší cenu, s vyšším výnosem. Takže dostanu se k lidem, kteří aktivně nechodí na S-reality a na bezrealitky. Přesně, to mi přijde na tom hrozně zajímavý. Jako. Mně se takhle povedlo prodat jako jednu z prvních nemovitostí, byl to právě pozemek, který měl jako zajímavý investiční potenciál, protože na to byla tržnice, která je nějakým způsobem pronajata. A já jsem to právě vyhodil na Facebook a ozval se mi pán a říká, já celou dobu koukám jako po bytech, do kterých jako zainvestuju a budu mít jako výnos nájmu a vůbec nikdy mě nenapadlo něco takovéhohle. Na druhý den jsme podepisovali rezervaci a on to koupil. Takže to se mi podařilo jen díky té Facebook reklamě, že přesně jak říkáš, že oni smýšlejí, nebo na ty S-reality se dávají nějaký filtry, kde jako se vidí, že mají ten potenciál, ať už investování nebo bydlení, ale já jim můžu na Facebooku podstrčit něco trošku jiného, co by se jim taky mohlo líbit a ono to často funguje. Jo, takže to máš pravdu, že i tohle má docela dobrou funkci. Na Facebooku je možný cílit na skupinu, která se jmenuje podobný publikum. Můžeš zmínit, co to přesně znamená a jak to efektivně využívat? To jsem rád, že se na to ptáš. Podobný publika jsou velice efektivní nástroje na Facebooku. Funguje to v podstatě tak, že já mám nějaká vlastní publika, ať už to jsou, jak jsme zmiňovali, remarketingový, to znamená návštěvníci webu, který si nazbírám díky tomu pixelu. Může to být e-mailová databáze, kterou já nahraju do Facebooku. Můžou to být fanoušci, mojí facebookové stránci, může to být lidi, co zhlédli video. Tohle všechno jsou vlastní publika, která jsou nějakým způsobem mnou vytvořená. A z nich já můžu vytvořit takzvaný podobný publikum. To znamená, já Facebooku řeknu, hele, podívej se, co mají ty lidi společného. Například ty návštěvníci webu. Co mají společného? Jaký mají společný rysy, pohlaví, věk, lokalitu? A vytvoř mi například 100 000 lidí, kteří jim budou podobní. A ačkoliv to zní absurdně, tak to funguje a funguje to velice dobře. A vždycky, když já spouštím nějakou novou kampaň, tak se snažím nějakým způsobem testovat proti sobě aspoň dvě cílení. Například dle zájmu, jak jsme se bavili,
To znamená, že mají zájem o nemovitosti, že jsou středoškoláci a tak dále. A versus to právě testují tyhle podobné publika. A v drtivé většině mi fungují ty podobná publika lépe než ty zájmy. To znamená, že Facebook skutečně tohle má docela dobře podchycený, vymyšlený a fakt to funguje dobře. Můžu ti do toho ještě skočit? Já bych rád zmínil, možná to nezaznělo, že to podobný publikum i vlastně to cílení podle zájmu, ty dokážeš ještě vyfiltrovat na tu lokalitu, kde se nacházím jako makléř, že jo? Přesně tak. Tyhle ty dvě věci si udělám a pak na konci dám prostě jenom v Praze, nebo jenom v Olomouci, nebo jenom v Hradci Králové. Máš pravdu. Což je, právě si myslím, že musí zaznít, protože pak ten makléř pochopí, že ty vole, to je jako pro mě... Souhlasím, ale pokud je ten zdroj fakt jako dobrý, tak oni ty návštěvníci budou z Prahy, všichni, a ten lookalike pak bude, nebo to podobný publikum, pardon, bude většinou pražský. Jo, ale máš pravdu, dá se předpokládat, že pokud jdeš nějaký obsahový marketing a snažíš se být jsou někde nahoře, že tam chodí lidi, jo, i co řeší ten samý problém třeba z jiného města, než máš kde ty jako makléř funguje. Určitě máš pravdu. Teoreticky to můžu i testovat ženy versus muži. Jo? Že si dám lookalike na ženy, lookalike na muže a testuju proti sobě, co lépe funguje. Takže ano, vytvořím si lookalike a dál ho můžu, pardon, lookalike znamená podobná publika a můžu ho ještě dál nějakým způsobem selektovat. To naše zadání, nebo moje zadání na začátku bylo, chci získat víc náběrů. Jasně. Máš někde vysledováno, jestli se víc ozývají ženy nebo muži? Jestli víc na ty třeba videa, nebo na ty marketingové věci, typu prodávám nemovitost takhle, nebo takhle já prezentuju, jestli reagují spíš ženy nebo jako muži? Rozumím. Úplně u těch nemovitostí ty statistiky úplně nemám. Ale tím, že to dělám už pár let, tak vím, že mnohem aktivnější na Facebooku jsou ženy. Jsou iniciativější, mají větší iniciativu než pánové, než muži. Takže tuším, že u těch reality to bude podobný, že spíš ty ženy budou dominovat, budou posílat tomu svým partnerovi, hele, trefila jsem na tuhle nemovitost, mrkni na to. Já mám dosledováno, že ta žena je ta první, co to objeví. Jo. Ten inzerát, tu fotku, to video, ty webové stránky, ten článek a pošle to partnerovi a řekne, jo, dobrý, vypadá to dobře, ten si ověří ty fakta, ty data, prostě serióznost ten toho makléře, čísla, jo, jasně, kouká jasně na čísla, na fakta a řeknou, dobrý, tak mu zavoláme. Ale jo? Žena je ta první asi jo, v mém asi případě. Jo. Nemám úplně to podpoložený, ale myslím si, že jo. V podstatě mám i nějaký klienty z e-shopu a tam jako dominují ty ženy. Takže většinou, co se týče nějakých e-shopů, například dárkové nebo pro děti, tak prostě cílíme na ženy, to je jistota. Hele, a není Facebook pro mladý? Nejsou tam jenom mladší lidi? Tam se tak jako traduje mezi lidma? Jako, ano, bych ti odpověděl tak před 10 lety. Není to tak. Dneska ty mladí se přesouvají, teď co, berme mladý, od nějakých 8 do 15 let eventuálně se přesouvají na nějakou aplikaci zvanou TikTok, což je v podstatě nějaká video aplikace. Pak nějakých 15 až 35 jsou prostě Instagram a Instagram stories. Pro mě problém, mladý člověk je třeba do těch 25 let, který ještě nic vlastní, nechce kupovat, nechce prodávat. Jo? Jasně, tak ten se aktuálně pohybuje hlavně na Insta stories. Instagram stories, to jsou ty 24 hodinovky. A takže jakoby mladší jsou hlavně jako Instagram, ale jsou i na Facebooku, konzumují obsah, ale nejsou tam už aktivní. Jo? Na Instagramu jsou aktivní, sdílejí fotky, fotí právě ty storieska. Ale na Facebooku už nejsou aktivní, ale stále se tam pohybují, protože tam je Messenger, komunikují s přáteli a tak dále. Takže stále se tam objevují, ale aktivní jsou na Instagramu. Na Facebooku jsou aktivní spíš už, nechci říct starší, ale lidi 35 až 40 plus. A ty tam jsou právě i aktivní. Ty jako se zapojují do těch diskuzí a sdílejí tam ty rodinné výlety. To už mladší jako na Facebooku nedělají. Ale jsou tam jako neustále všichni, jo? To znamená, není to tak, že bychom měli cílovku vyloženě mladěchy, tak bychom vyloučili Facebook. To ne, určitě ne. Taky tam konzumujou, teďka jako aktivní jsou hodně skupiny, takže jsou ve skupinách různých. Takže můžu trefit v podstatě kohokoliv na Facebooku. Je nějaká minimální částka, pod kterou nemá cenu se do Facebook reklamy vůbec pouštět? No, minimální... Jako, když by někdo řekl, tak mám 500 měsíčně, chci to zkusit, má to vůbec cenu? Jako, buďme upřímní, má to cenu třeba za 500? Když budu makléř na malém městě, tak jako jo. Jo? Tak, I za 500 jsi schopen jako... Tak když si vezmu, že za 500 já zasáhnu 5000 lidí, jak jsme se bavili, a moje obec má 10 000 lidí, tak jako zasáhnu půlku obce,
pravděpodobně z toho nebude náběr, jo? Ale bude to nějaký brandový, budu tam jako vidět a když jako ty 500 poskládám pak do celého roku, tak z toho třeba bude 1-2 náběry, proč ne? Ale samozřejmě je to velký minimum, jo? Já většinou se snažím doporučovat alespoň nějaký jako 3 až 5 tisíc korun měsíčně, aby jsme do toho zapojili právě i ten remarketing, protože samozřejmě vynaložíme spousta práce na to, aby jsme dostali lidi na web a pak většinou jako ty lidi už s nima dál nepracují, nechají vyprchnout. Tak já vždycky říkám, musíme je tam hlavně jako držet a cílit na ně znova reklamu, protože ty už pro nás jsou relevantní. Takže se snažím vždycky kolem těch 3 až 5 tisíc korun měsíčně, aby to dávalo smysl. Když pak je velký makléř, má hodně nemovitostí nebo nemovitosti s vysokou cenou, eventuálně vysokou provizí, tak tam se točíme třeba i v desítkách tisíc korun měsíčně, ale ten dopad je samozřejmě jako pak markantnější. Jinak taková zajímavost, minimální denní rozpočet na reklamu je 10 korun, pod to se nedá jít. Takže minimálně musíš 300 měsíčně utratit, pod to se nedostaneš. Já myslím, že to stovka. Je to 10 korun na den? Denně 10 korun. Vážně? Ale to úplně nedoporučuji. Napadá tě ještě něco, co bys zmínil, co bys doporučil realitnímu makléři, který chce efektivně využívat Jasně. Facebook reklamu? Ne to jenom zkusit, ale prostě využívat to, aby to přinášelo výsledky, aby to fungovalo. Jít do toho sám nebo požádat někoho, popřípadě jako tebe, o pomoc? Co je lepší? Zkusit to sám, ušetřit? Samozřejmě. Jsem schopen sám si to jako nastavit, vyhodnotit a vlastně pochopit, jak to celý funguje, když pro mě je to jako hrozně proměnlivý organismus, který za půl roku může fungovat úplně jinak, za 2 roky úplně jinak? Já si myslím, že tím se právě dostáváme zase na začátek, kde ty jsi zmínil ty zvednutý ruce. Že spousta lidí se to právě zkusilo samo a nefungovalo to. Takže těm bych doporučil jako úplně nezanevřít na ten Facebook, ale poprosit třeba někoho zkušenějšího, ať už to jsem já, nebo kdokoliv jiný v oboru, a tím třeba poradí, nebo a tím to prostě na pár měsíců spravuje a uvidí, jestli to něco přinese a jestli má smysl se tomu dál věnovat a investovat do toho, a nebo se jim potvrdí, že to prostě nefunguje v jejich případě. Ale mně se potvrzuje i u mě jako osobně, jako makléř, že to funguje, že je to i o tom obsahu, jo? Je to hlavně o tom obsahu. Musím tvořit nějaký kvalitní obsah, musím dělat nějaký ty videa, články, abych měl tam jako co šířit a pak to propagovat. Pokud nebudu mít obsah, tak jako těžko budu jako vymýšlet reklamu, jenom jako hele, ahoj, tady jsem já, David Stašek a jsem makléř. Jo. Taková reklama mi taky běží, abych měl jako brandově prostě, abych byl vidět, ale je to spíš o tom ukazovat tu svoji práci, ukazovat, že to dělám prostě jinak. Že? Školení Facebook reklamy jsou poměrně drahá záležitost, aspoň tady v Praze. Jsou. A moje otázka je, jestli mám teda investovat jako 5 000 korun a jít na školení a všechno se to naučit a naklikat si to, anebo jako za 5 000 mi to zvládneš udělat ty. Kolik stojí nastavení jako první reklamy, včetně teda toho Facebook pixelu a nějakého marketingu nebo remarketingu, když já ti dám texty, já ti dám obrázek a nebo ti dám jako video, který máš propagovat. Ty jsi zmínil 5 000 korun, to si myslím, že je taková jako hranice, u který si jako většinou točím za tu měsíční zprávu. U těch nějakých jako několik nemovitostí plus nějaký ty kampaně velmi makléřský. Ale spíš, jestli se ptáš, jestli mají absolvovat školení a dělat se to sami, to je asi na prioritách toho makléře. Jestli na to má čas, tak jestli se tomu chce věnovat, jestli ho to třeba zajímá, a nebo pokud na to čas nemá, tak je samozřejmě nesmysl, aby se to učil a pak si to bude dělat tak nějak jako na koleni ve chvílích, kdy zrovna se mu jako uvolní nějaký prostor, tak tam mi to asi úplně smysl nedává. Ale pokud jsem makléř, který řeší jako pár nemovitostí a mám jako spoustu volného času, tak proč si to neskusit sám a absolvovat kurz. Takže určitě bych neříkal, že jedinou možností je vzít si někoho jako profíka pod sebe. Určitě ne, pokud na to někdo má chuť a čas, tak ať to klidně jako zkouší sám. Není to jako žádná jako strašně složitá věda. Ale zase, jo, myslím, že makléř by měl dělat hlavně makléřinu. Takže čím bych to asi, tuhle otázku uzavřel. Ty máš, Davide, nějaký otevřený školení, který chystáš ještě do konce tohoto roku, na který bys třeba mohl odkázat? Plánuju nějaká školení, ať už živá, tak i nějaký kurz, videokurz, který by právě měl ukázat tomu člověku krok za krokem, na co kliknout, jak správně nastavit ten pixel, aby dobře fungoval. Plánuju tam ukázat i veškeré ty možnosti těch kampaní, jaký všechny účely lze využít, protože je rozdíl mezi
videoreklamou, mezi reklamou s proklikem na web, reklamou o propagaci příspěvků. Každá ta kampaň má jiný účel a Facebook podle toho jinak hledá lidi. Takže to všechno se pokusím vysvětlit v nějakém tom kurzu, který plánu, řekněme, letos na podzim. A eventuálně odkaz bychom pak teoreticky doplnili asi pod video. Zatím ještě to není, teprve se to realizuje. Ale v plánu to je, takže bude to právě i pro ty, co si to chtějí dělat sami, tak se pokusím pomoct i jim. Moje poslední otázka, je něco, co bys chtěl realitním makléřům ještě vzkázat, co se týká Facebook marketingu, Facebook reklamy? No asi na to úplně nezavřete, ono se to strašně špatně vyhodnocuje, protože mě se vždycky ty makléři ptají, a jako kolik mě to přineslo náběru. Ono málo kdy jsem schopný to zjistit, jo? Buď se musím zeptat na tom náběru, kde na mě přišli, ale většinou ty lidi neví, protože viděli jako mě třeba tady a tady. Takže je to spíš o tom sledovat to nějakým způsobem globálně, jestli se ty jako obraty nebo ty obchody jako zvyšují. A podle toho to pak vyhodnocovat. To znamená nezanevřít na to po nějakých jako pár set korunách pro investovaných, ale skutečně se nad tím trošku jako zamyslet, přemýšlet na tou reklamou, využívat nejen Facebook, ale Instagram, eventuálně Messenger, brzo bude WhatsApp, ten bude taky velice silný. A to všechno právě na základě té platformy Facebooku. Takže dejte tomu šanci a ono to fungovat bude. Davide, děkuju, že jsi přijal moje pozvání a že jsi makléře obohatil o tyhle ty jako cenné informace týkající se Facebook marketingu. Díky moc ještě jednou. Já ti děkuju, Martin, za pozvání. Tohle byl David Stašek, realitní makléř a certifikovaný Facebook expert. Pokud se chcete naučit získávat zákazníky z internetu, naučte se využívat sociální sítě, buďte určitě na Facebooku a naučte se efektivně dělat Facebook reklamu. Buď se to naučte sami, nebo se k tomu najděte experta, který vám pomůže se správou vašich sociálních sítích, protože to není opravdu jako jednoduchý, pokud to chcete dělat efektivně a ziskově. A takže máte k dispozici Davida, pokud máš volno, můžeš pomoct makléřům. Něco najdeme. Davide, ještě jednou díky, že jsi přijal moje pozvání a že jsi nás tady obohatil, mě i makléře, o tyhle ty informace. A ještě jednou díky. Martine, já ti děkuju za pozvání a doufám, jak říkáš, že jsem někomu eventuálně pomohl nebo odevřel oči. Mějte se hezky. Zdravím vás, tady Martin Tesárek. Děkuju moc, že jste se dodívali až do konce tohoto videa. Pokud potřebujete prodat nebo pronajmout nemovitost kdekoliv v České republice, zavolejte mi. A nebo se podívejte na video vpravo dole. Pokud jste realitní makléř a zajímá vás, jak díky internetu a sociálním sítím získat více zákazníků, tak pak se podívejte na video vpravo nahoře a nezapomeňte odebírat můj kanál.